To je fotograf, odešel, pecka. Hele, nějak se krásně namodelujte, co to tam je za ty dvě hovada s váma. Jestli ho nebude vadit, tak ty dvě hovada s váma se chcou fotit taky. Ale vyběžte. Jo, ať si máte kam dát ty proprietky a jiné ty věci. Následně brýle, to znamená... Ale váš cíl ve smyslu toho, že ho nesmíte zastřelit. 10, nečo na hodinky hňupe. A potom Vizen stoupne a jde s váma. Když mi nezbývá nic jiného, než vám popřát hodně štěstí a hlavně si to užijte. Hej, tady nejseš na nějakým, tyjo, nějaké přehlídce, vůni nebo vrali parfému. Hele, dobrý. To k tomu patří. Jenom prostě nestřel toho vězně, jo? Chápu, přestřelka, nestřel vězně. No, takže klobouk dolů. Jo. Co jde? Co jsi nepočítal? No, jsi hovada. No, to aspoň takhle poznáš, že je velký, ale... To nevidíš, když máš tam je takovýhle porost. Vylezte ven a zamáváme. Yes? Kusy, slyšeli jste? Utekl vězeň, teďkom utekl směrem k vašemu respamu. Pojď, pojď, pojď.
pomalu po dopředu. Jdu dopředu, klidně, jo? Postupuju dopředu, běh. Pojď! Sopo do p***. Můžu se chovat do tebe. A na ptáka. Na ptáka, potřebuji to na něco viditelného. Jeden zrač, ty kurvo! Jsem! Jo, jo, jo!